něco lepší, než co má Venda. No co úplně zbláznil, jak kdyby mu švihlo. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady budeme posilovat růžovýma činkama, teda na začátku máme růžový činky, nevím co přijde pak dál, očividně takový černomodrý a pak zlatý. Dneska tady se budeme snažit vlastně zápasit proti těmhle těm silákům a získávat viny a opět získávat nový pety a zároveň se dostávat dál. Co tady je hned takhle na začátek fajn, tak ten autotrainer fakt jako jede extrémně rychle. Já jsem původně chtěla klikat, jak to jeli to, jo, ale fakt to dělat nebudu. A je tady i autopush, že má dáš fight a on automaticky za tebe furt jede, jo. Nemusíš prostě nic dělat. Ten bonus je velice, velice jako zajímavý, jo. Mně se líbí, jak to takhle, jako, když to značku, jak to vyprskne a udělá to takovou hezkou zář. Máme tady nějaký skip, očividně, jo. Já jsem získala i, tady jsou i nějaký, jo, tak to nemůžu dělat dobře. Jsou tady teda i klasický dárky, což já vždy ráda uvítám, nebudu kecat. Až tak. Samozřejmě, kdo by to neuvítal, ale samozřejmě jdeme zkusit fightit. Jdeme, jo, s nerdem jdeme fightit. Já budu klikat? No, nemusíš, když děláš autofight. Ani nemusíš, a je pravda, nemusím. Proč já se vůbec naváhám? Vlastně to je přetlačovaná, to vlastně není fight, to je přetlačovaná. Můžeš pak zkusit toho profesora zkusit dát nějaký, jaký zlej profesor. Zlej profesor. No, tak toho nedám ani já, tak nic. Okej, okay. A kolik že máš? 500. Jo, to máš víc než já, okej. Okay. Tak to necháme, budeme si dávat bonusy, jo, sice fakt nevím, k čemu jsou, ale dáme si bonusy, to je tak hezký. Kolik potřebujeme na 5 vinů, aby jsme získali prvního peta, takže já si ještě tady dám dvakrát s nerdíkem přetlačovanou, teďka jsem chtěla říct zase fight, ale vlastně to je přetlačovaná, aby jsme měli 5 vinů a získali nějakýho peta. Doufám, že se mi to teďka povede, protože jsme teďka hráli jednu hru a Benda měl strašně štěstí na to a já úplně strašně špatný, takže já jsem opět, no prostě ty nejhorší pety, co tam mohly být, jo. Jinak, získávej si potom lepší činky, jo, dávej si je, vždycky za to, když jsi silnější, tak si prostě můžeš ekvipnout lepší činku a budeš získávat daleko více, že jo. Aha, jo. Takže to je fajn a já už mám prvního peta, mám rérovýho psa. Já mám prasátko. To je lepší? Já nevím. Ne, mám lepšího. Ty máš uncommon. A jo, 38%. To nevadí, ale prasátko je hezký, růžový a dá nám určitě štěstí na příště. No, to je jako... Nevím. Ale... Spíš jasně ne, ale to nevadí. Dáme se tady znova s nerdíkem fight. Já jdu na profesora. Hele, tak ty už máš jako dost. Jsem dal jsem ho. Odletěl úplně. Tak ty už máš dost, já si dám ještě jeden fight. Přetahovanou, teda přetlačovanou a jdem si pro dalšího peta. Jo, taky jdu už pro další, mám 8 už teďko vinu. Já 5, ale to vůbec nevadí, no to je vlastně skvělý. Dobře, tak mám slepičku, to je nejhorší, co může být, no. Myslím, jo, se, no, no i to prasátko je to nejhorší, jo, mám taky slepice. To nevadí, duo, slepice a prase, no to moc k sobě nejde, jsme takový hospodářský zvířata, nebo mám hospodářský zvířata. Zkusíme tady profesora našeho, jo, tak na první čáře mě přetlačil. To fakt? Jo. A já jsem si teda říkal, že ho taky dáš. No tak hold, ty máš jakože fakt, jak to, že máš tolik? Já nevím, já prostě jenom jedu, já prostě teďko tady toho profesora furt neustále dávám. Je to možný, že to mám, že jak mám toho rare peta, tak mi to dává možná, víc, no. Možná to, mám to je, taky se takhle poposiluje. Dobrý, tahle činka se mi upřímně moc jako nelíbí, nebudu kecat, to se mi fakt moc nelíbí. Dobře, já jsem si koupil dalšího peta, mám zase znova rare psa. Teď koupím ještě dalšího peta. A je to teda prasátko. Jo, ne, tak fakt se vyplatí klikat, já neklikala celou dobu, i když jsem dala auto. Vlastně tam jsem nedala auto. Jo? Já jsem k němu šla. Tak tím to asi bude. Jo, to bude ono. Teďka schválně, teďka jsem dala auto, jo dobrý, tak jsem ho dala, on má jenom 1000, pohoda, tak to si tady párkrát s tím takhle, jo, představte si, kdyby tam byla zeď, jo, tak s tím švihnu o zeď, teda v realitě to nedělejte, protože to dost ne to, jenom ve hrách, jo. Tady vlastně si můžeme vybíjet, vlastně hry jsou uspůsobený pro to, aby jsme si vybíjeli třeba zlost. Jako malinko, jo, no. Jo, to je jako lepší, jo. Takže a já tady si udělám 25 vinů, abych měla, abych mohla si pořídit toho lepšího peta. Protože co si budem, chci něco lepšího, než co má Venda. Jako vážně. No samozřejmě.
Dobře, no. Je to lepší. Nevím, kolik jich teďka mám, ale to vůbec nevadí, ale ještě tak párkrát tady jako vezmu o tu zeď, jo, pomyslnou. Vlastně já ho schazuju z téhletý mapy, když se tak vezmeme, že tohle je taková platforma, já ho schazuju dolů a vlastně se tady vytvoří další jeho klon. Dobře, jo, možná už moc přemýšlím. No, furt. Přesně tak, moc přemýšlím, ale to vůbec nevadím. Teďka ukončím náš fight a mám 54. Dobře, tak ještě uděláme jeden fight, abych měla 50, abych si mohla pořídit dva pety za 25. Aby jsi mohla mít ty lepší, víš, ty zmetku. No samozřejmě. To je hrozný tohleto. Nebudu kecat. Vezmeme si tady i teda dáreček za půl sekundy, teda minuty, tam máme další. Takže tady za 25, která se vezmeme rovnou dvě. Máme pandu, tu nejhorší bych řekla, protože panda podle mě je asi nejhorší. Jo, panda je nejhorší, ale to vůbec nevadí. Dáme tomu šanci ještě jednou. Máme rareovýho ninju 17%, což tady už je jako lepší. Jo, a vy si tak můžete i tam kliknout to, co už nechcete, ok? Tak to je taky fajn. To fakt, to se mi fakt jako líbí, že tohle to vůbec kdo to vymyslel, že aspoň se vám jakoby nezahlcuje ten váš baťoch s těma petama, což je fakt jako skvělý. Jako jo, to je dobré, no. Jinak já už jsem porazil i Vičku. Já jdu teďka taky na Vičku. Nebo jo. Jo, taky. Sice to je pomalý, ale stále ho sunu dál. Stále to fakt, že jsi porazila Vičku, jo? Ano. Si děláš srandu, to nemáš porážet. Tak sorry. Pardon. Žádný sorry. O, mám nějakýho peta z dárečku. Pandu jsem dostal. Panda? Panda? Ano, panda. My to tam máme teda taky. Tady vezmu tenhle ten fight ještě jeden a kouknem se taky teda na ten dáreček. Doufám, že budeme mít něco lepšího, než je panda, ale... Já mám legendárního samuraje. Já mám japonskou... opici. Já tu mám taky teď, no. To je divný. Máš no, já mám samuraje. Legendárního. Na něj mám i další opici zas. Počkej, já to equipnu. To musím mít hned. Ok, equip best. Jak, jakože zase máš něco lepšího než ten já. Ten samuraj dává třikrát. Za srandu. Já teďko kliknu a dávám 174 síly. Co? No, dobře, no. Jak, co? Můžu já za to? Ne, co dobrý. Jinak, co se dá dělat? Jiří, dokonce můžu něco claimnout? Ne, nemůžu. Nechceš si dát 1v1? My se teď můžeme proti sobě jít. Kolik máš, prosím tě? 88 tisíc. No tak to se fakt s tebou nepůjdu, já mám pro jenom 30, se sponsoral. Maky! No co úplně zvláznil, jak kdyby mu švihlo. Kolik má ten vedle týpek? No, jo. Ten má 350 tisíc, prý máš mít minimálně. Dost, to je fakt jako skok z 10 tisíc na 350 tisíc je fakt hodně velký skok. Právě, takže tak to tady proto, asi proto to zůstanu ani... jenom u tohohle toho. Právě, já taky zůstanu na té výčce. Ani nevím tam ještě nějaký třetí vajíčko, nevíš kolik? Je tam i třetí vajíčko za 125, já už na jedno mám. Ale okay. Samozřejmě nebyl troškařit a našetřím si rovnou aspoň na dvě vajíčka. Nejlépe samozřejmě na tři by to bylo fajn, ale to se nám asi pravděpodobně nestane. Takže aspoň to jedno nebo dvě. Ty, já už mám 134. Prosím, já nemám ani 50. No, a dáváš si ty lepší činky? Jo, dávám. Jo, a jak často? No, vždycky, když už na to mám, jakože. Kolik máš teďko? Ty tady 27, nevím, fighting ty vole. Tak se bych si tak potom kouknout radši, protože já už mám 150 teďko. Ne, já mám teďka 22, co jsem naposledy tam byla. Za 22 kilo, no. A můžu teďka 36 nejvíc. Aha, okej. Okay. Okej. Okay. Jdem se teda pořídit vajíčka. Můžu mít dvě vajíčka, což je skvělá zpráva. Ale tady asi na začátku, no, dobře, máme slona, to nejhorší. Tady na začátku se asi vyplatí brát úplně všechno kvůli tomu, že pak tady můžeme vedle si dávat goldový. Mám popouška, ten už je o trošičku lepší. Takže no. Si dáme ty nejlepší. Nejdu zkoušet já. Teď mám taky zkoušet na dva. Ty, jo. No, mám common, mám ano. Sloníka. Ano, to mám taky. To druhý schválně, co tam padne, taky sloník. Dobrý, tak jsme ho trošku lepší než Venda.
Zmetku. Už mám teda 80, 90, dobrý, tak teďka si tam teda dám si jeden ještě fajtík a změníme si opět činky. No, já si teďko taky teda změním činku, protože já už mám teda přes 200 tisíc. Teďka takže asi budu 60 kilovku, no. Já už vím, čím jsi to měl, vlastně, jak jsi měl toho lepšího peta. Tak no. Díky tomu ti to vyšvihlo tak nahoru. Je to možný, no, já mám teďko, dávám, že 540 dávám, kolik máš ty? Co 540? Síly, pokliknutí. Pokliknutí, ty vogo, nevím, mám 1003, získávám plus. To fakt. Jestli to myslíš. Jak to, že to dostáváš tolik? Jak já to mám vědět? Já mám 540, vtf, to nějak hodně, ne? asi možná. Počkej, ty máš nějakýho rarový, nebo něco? Jo, nebo ne? Jo, mám ninja rarový, mám jenom. Aha. Já lidi nevím. Já vůbec taky nevím. Moc tomu nerozumím, ale mě to nevadí. Mě to vadí. Mě ne, já jsem spokojená. Tak já už jsem teďko porazil toho purplexa, toho, ten, co je vedle. To fakt? I jo, teď jsem ho porazil, takže jsem spokojený. A proč to teď nejde? A? Co chvíličku jsem ho porazil rychlejc. Jsem hrozně pomalej, VTF. No já nevím. Já si teďka naposledy vyměním činky, mám už všechny tři pety z toho posledního vajíčka. Jo, tak nemůžu si činky vyměnit, potřebuju 350 tisíc, což je fakt hodně. Takže vlastně během té doby, víte co, jdu si opět ještě jedno vajíce. Já mám teďka asi znova toho slona. Já si říkám, já že jsem taky získala, no. Zkusil udělat goldovýho, pokud bych měl znova. Jo, mám zase znova slona. Tak schválně, kolik ti potřebuji. Já mám teďka papouška. A jeden slon, druhý slon, třetí slon, čtvrtý slon, 70%, jo, schválně. Tolik. Jo, potřebuji 40 vinů na to, abych ho udělal. Jo, takže to máte vlastně za viny. Já jsem si říkal, že vlastně za co to tapak budeš jakoby dávat, aby to nebylo právě zadarmo. Zadarmo, no, bohužel. Hele, nic, já to schválnu maky prubnout, já si koupím ano ještě jednoho toho peta za 125. Ano, jestli budeš mít ještě oh elefanta, máš? Papouška mám tentokrát, papouška. Jo, ale já zkusím teda ty slony dát dohromadu, sice je 70%, ale uvidíme, prosím, ať to vyjde. To mám, fakt to nevím. Mám já golda. Už teda pravděpodobně můžu jít teda na toho purplexe. OK. Jo, hej, dávám ho, sice velice, jako fakt velice pomalu, bohužel nepomůžu, jo, ale dám ho. Dobře, tak aspoň něco. Takže ho dáme a koupíme si ještě dva poslední pety, aby jsme třeba měli štěstí a získali třeba i něco lepšího. Ne, nic takovýho. Tak, zvládli jsme to, máme teda 250 vinů, což do dalšího jakoby světa potřebujete 1200, což jako není tolik, dá se to lehce, ale my to dělat nebudeme, my si radši koupíme tady peta. A budu mít tři papoušky. Počkej, ještě jenom, kolik jsi říkal do další zóny, nebo co? 1200. No, tak to není zas tak hrozný, protože já bych chtěl ještě potom porazit toho bose tady. Jo, ještě bys si chtěl, jo. Takže máme krásný tři papoušky, on fakt vypadá to dobře, ty tři papouškové. Vypadá to dobře, lidi. Ani nevím, kolik potřebujeme na nový činky. 750, ok, tak to není moc, já si teda budu jenom cvičit, já teďka nebudu asi ho, i když já cvičím vlastně, když s ním cvičím, ne? Teda, jo, občasuju. Jo, furt automaticky samo cvičí. Fojtím. Tak, já jsem si teda teďko maky našetřil, mám 1000 vinů, prosím, jo. Takže ty jo. Já teďko možná si, samozřejmě vezmu teda větší ještě činku. Mám tu nejsilnější činku, co tady můžeš mít v té zóně, jo. A zkusíme za 1000 si teda nakoupit vajíčka. Ano. A uvidíme, kolik se si, nebo co z toho dostanu, jo. Prosím, ať je to něco lepšího. Kdyby Benda na to neměl vůbec štěstí. Papoušek, dobře, mám druhýho papouška už, a jo. A tak to je dobrý, ten je dobrý. Jo. Třetí papoušek, že bych možná udělal ještě goldovýho papouška potom, no uvidíme. Skválně, co teďko? Zase papoušek. Ano. Já fakt asi goldovýho papouška udělám, no. Uvidíme. Co dál? Dobře, slon. No, ten už je jako i na prd, ne že ne? Ale tak když ho uděláš goldovýho, ty jsi ještě nedělal, ne, goldovýho? Mám, já mám slona goldovýho. Jaha, já myslím, že ne. Právě, že mám, no. A zase slon. A tak jo, jako uvidíme, no, ještě dvakrát můžu, hele, tak pojď. No, já čekám, Vendo. No, slon, poslední schválně, co teda
tady na mě vyskočí něco dobrýho, prosím. Ne, samej papoušek na jakýhle různý kraviny. Dobře. Tak uděláš ho ještě goldovýho? Pokusím se, jenom si tady vezmu ještě teda, že mám dvakrát strenčku z dárečku. Kolik jsi měl, jo, ty jsi ještě neporazil, viď, tam toho. Toho posledního jsem ještě na ní ani nešel, takže já jsem si dal teďko dvakrát strenčku. A jdu ho zkusit. Jdu ho zkusit, nevím, kolik na to potřebuju, ale uvidíme. Schválně si ho porazil, jo, už jsem ho porazil. Porážím jo. Ho. Jdu proti němu. Schválně, mamo. Vidíme, že je úplně na konci, ale to nevadí. Kolik jsem dostal, ty kráso. 625 pinů bys musel dostat. Jo. Nebo jsi měl dostat takhle. Dostal já jsem. Já si říkám, že poslední co, teďka nevím, kolik mám já vinu, ale že bychom nešli do tohle toho syna, ale že bychom rovnou šli do dalšího světa. Mám na další svět, takže tady jenom takhle profajtím tohleto ještě jednou, krása, a vendo, podíváme se tam spolu. Dobře, já jsem si jim udělal toho goldovýho papouška, víš? Já, tak to chápu. VIP dobrý. Ještě můžete mít činku. Já mám teda tu nejlepší. Jdeme, pojď. Já jsem na ní měl... Jo, počkej, já musím ještě jednou toho týpka jenom. Proč? Auto push. No já mám 625. Joha. Jo, tak já jsem... Tak to máš smůlu, my tam jdeme. Jak nebudeme jak na bendu čekat. No tak já jsem ti to říkala. Ale jsme... jsme jakoby na pláži a jsou tady piráti. Kecáš. Ty kráso, tak tohle to myslím si, že už bude hodně těžký, jakože hodně těžký. Musíš ty piráty přetahat, jo? Jo, jo, máš tady klasický Jack. Ježimene, tenhle ten vypadá jak ten, ještě mu přidat jenom černý vlasy a vypadá jako anime. Jak se jmenuje ten kluk s natahovací rukou? Myslíš Luffy? Jo, tak vypadá jako Luffy. A tenhle ten vypadá zase jako Naruto. Jo, to je Naruto, Barito, to je to, co za název. Takže dobrý, tak, ne? My teda stále fajtíme, stále zvedáme činku. Tady to ukončíme, 1045. Já dostávám 5000. A opět i občas 2091. Cool. Teďka, jo, tak 2091 dostávám. No nic, my to tady ukončíme, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.